Jdeme do světa iluzí, budeme mít iluze. Jsme v Matrixu někdo. Tak to je vlastně. Čaute lidi, dneska je středa a my fičíme domů. A my fičíme, balíme kufry, venku poprchává trošičku. No a my se teda dneska chystáme do toho mořského světa ještě. Axoltla. A ještě do toho domu iluzí. Jo. No a potom teda uvidíme. Říkali jsme, že máme chuť na fočko, že bychom se možná někde zastavili na fočko. Takže uvidíme. A teď trošičku venku začíná svítit sluníčko, tak možná, že to ještě dneska vyjde. Jinak jsme to zhodnotili, takže počasí jsme lepší mít nemohli, protože bylo fakt krásně. Každý den teploučko, parádička. Takže my balíme, no a za chviličku vyrážíme. Tak my už fičíme. Je to po čerstvu. Jo, čerstvo, no. Ale fajně. Dobře, že neprší. No, možná, no. Tak, vyjedeme za bránu a já půjdu tam vrátit klíče a pojedem. Tak ahoj. Krásné to tady bylo, no. Krásné. Někdy příště. No. Tak, já se s tebou loučím. Ahoj. Jdeme do světa iluzí. Jdeme do světa iluzí, budeme mít iluze. Já už jsem teď zmatený. Už jsi zmatený? Já. Vidíme, co tady je. Top atrakce. To je takový domeček jak Harry Potterovi. Já. V Harry Potterovi? No. Jo, co nevím. Tak. Iluze. Tak, my jsme se poslíkali. Jdeme na to. Máme čtyřku, jo? Máme čtyřku. Já jsem tam viděl lítající balón. Nekeci. Ale mě přestal lítat. Tak asi jdeme. Může se tu natačet? Asi jo. Pojď. Jdeme se podívat na ten zvětší. Yeah, I'm falling in love.
pořád jsme v muzeum iluzí a Míša si myslí, že má iluzi a že jí. Jo. Míša, ale je to jenom iluze. To je jenom iluze, ale dobrá iluze to je. Dobrá iluze, mám taky iluzi, ne? My už jsme tady v krčmě. Chtěli jsme si dát, já jsem si teda chtěla dát pyrohy naposledy ale a nemají pyrohy. Ale jestli jste viděli, jestli jste viděli na video a já jsem lítal, tak to byly jako zrcadla, to dělali zrcadla. Takže jsme se stavili na oběd. Jak ta noha byla tam? Do krásné krčmy, hoří nám tu krásný krbík. To je tady krásné. Jdeme najíst. Sníme a jdeme. No a chceme ještě do toho Krakova po cestě, jestli nebude pršet. No, vlastně, jak jsem měl tam venku tu nohu, tak to se odražilo od toho zrcadla tady ta noha tam. No. A to vlastně, když já jsem zvedl tu nohu a dal jsem tak ruku a to vypadalo, jako, že jsem Superman. To jo, no. To prostě není jako lítat, ale vypadá to tam jako, že lítá. Mm-hmm. Jsme ještě koupili sýrečky na cestu. Tak pojď, Bobiš. Tak, my jsme v autě. Už jedeme asi hoďku. A už jsme se vyprdli i na Axoltla. Na mořský svět. Na mořský svět a i na Krakov, protože je strašně hnusně. Jo, už prší hodně. Už takže prší, takže už jsme si říkali, že už se nám nechce. Tak ono stejně dojet, my dorazíme tak kolem 18. Takže už jedeme za Vendulkou. Nás čeká. Také jsme si zjistili, že si napustíme vanu doma, že? No a já jsem ještě nesestříhal vlastně, jenom jedno video jsem prozatím sestříhal, hned ten první den. Takže si myslím, že budeš stříhat? Budu stříhat, ušima. Ta nudné to cesta. No a abychom to nějak zhrnuli, zhodnotili, bylo to super, že? Bylo to bombastické, počasí vyšlo parádně. Každá dovolená je super bitky. To jo, no. Umrtov. Už jsme říkali, že tam zajedeme mají v zimě. To centrum tam jako fakt jako perfektní tež. I slovenské Tatry mají něco do sebe, i polské Tatry mají něco do sebe. Každý má něco svoje. Tady je dobré to, že tady to jakoby spojíte i s tím i hory. S tím i ruchem jakoby, no. No ne, jakoby, že tady je to městečko, no, to náměstí, takové jako, že když úplně nechcete do hor, tak se dá projít prostě do toho města, do parku krásného. A vánoční a tak zakopane, jako po okolí, to bude nádherné. A v těch Tatrách jakoby není ten takový ten městský ruch, jakoby, no, městský ten ruch, život, no. To život takové. Ale říkal jsem, jak bude advent, mluví. Tak to Zakopane bude nádherné, jako o adventu. Víš ten vánoční čas? Já bych spala. Je to takové dneska spací počasí. My už jsme doma, ahoj, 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 ty jsi zmokla celá. Náš koníček, že? No, ty jsi náš koníček, že? No, náš koníček. Jsi do mě ruce? Ahoj, no tak co, jak to bylo s dědou Igím? Jak to bylo s dědou Igím? Sejni si. No ahoj, patinku, dej, patinku. Tak, je ti na šmakosku, jo? Čekej, čekej, šmakosku dostaneš. Sejni. Sedni. Takže šmakosku? A řekne ti na pusinku. Na. Nastaví líčko a ona ti dá hezkou. Dej pusinku. Ještě jednou. To bylo fajné. Řekni ještě. Dej pusinku. Řekni, dej pusinku. Takže ti to dej. Viděl se jako dala. Na školu pěknou pusinku, dívej. Dej to. S prstem? Dívej. Dívej, taťko, jo? Sedni, dej pusinku. Ale dej to, dej pusinku. Ona už ti dala. Ty, Janošek s tebou dělá blbosti. Bobe, tady máš, no. No to mokré. Dít nejdeš ještě, prosím tě. Tak, no tak to bude asi všechno. To bude všistko. My si jdeme napustit vanu. Vyvalíme se do vany. Všistko. Do teploučky vany. To je hnusně venku úplně. Takové vlezlo. No, dej to trošku tak, jak to musím vidět. Aspoň, no. Ale nemusí radíš tu ruku. To tak. Je to, já to tak. Super. No. Co je? Nepojď se nama. Dej se nama. Takže to je vlastně všechno. To je všechno. Z naší dovčí. Takže zase dalšího kolu. Tak čau.